pojedeme takový pěkný vějířky, krásně mezilopatkový svaly posílíme. Tak, takhle bude trošku deltovej, lokty za záda, skřípneme mezilopatkový. Tak, dvě fáze, hop, tohle na deltovej, tohle mezilopatkový. Tři, čtyři. Musíte si tam sami takhle pěkně šoupnout těma loktama. Pět, sedm, osm, devět, deset, zase dáme 20, 12, 13, 14, 15, 16, 20. Super. Je, bylo výživný.